Johaně za úvod. Moje jméno je Jan Májíček. Já pracuji jako koordinátor projektový v Ekumenické akademii a měl jsem na starost také spolupořádání této dnešní naší konference. Na začátek promluví Kate Evans, která je autorkou komiksového životopisu Rozy Luxemburkovej, který vyšel před několika lety v anglickém nakladatelství Verzo a jehož českou verzi na začátku tohoto roku můžete očekávat také tady u nás. Kate Evans bude mluvit zhruba 40 minut, představí to, jak vlastně vznikal ten životopis a proč se rozhodla zrovna kreslit a psát, nebo psát a kreslit životopis Rozy Luxemburkové. A potom bude prostor pro vaše dotazy. A jak asi vidíte, tak Kate Evans tady nikde nechodí, protože bohužel ze zdravotních důvodů nemohla přijet do Prahy. Je dlouhodobě upoutaná doma, ale říkala, že se s náma ráda spojí tedy aspoň tam, tímto způsobem po Skypeu. To znamená, že nám držte palce, že se nám podaří spojení navázat a že i technika a tlumočení vašich dotazů budou fungovat. Je to vždycky trošku riziko, ale my, protože jsme levice a protože jako levice jsme na straně pokroku, tak se nebojíme používat nových nástrojů, jako je třeba Skype a internet. Takže já bych poprosil Krištofa, kdyby se nám s náma mohl spojit a zkusíme zavolat. Máte slovo. Dobrý den tady. Všechny zdravím. A hned se podívám, jestli tady mám tu prezentaci. Vidíte to? Ano, teď je to dobré. Jsem skutečně tady lituji, že nemohu být s vámi v Praze. Budu se snažit tedy postupovat trochu pomalu, aby tlumočníci to stíhali. Opravdu mě mrzí, že tam nemůžu s vámi být. Takže tohle je ta prezentace. A já chci upozornit lidi, kteří málo vědí o Roze Luxemburgové. To před nějakou dobou jsem byla i já. A dostala jsem e-mail s dotazem, chtěla byste namalovat a snad i napsat životopis Rozy Luxemburgové. Já jsem řekla ano, přitom jsem pořádně nevěděla, kdo to je. A potom jsem tedy si ji vygooglovala a i hned mě to zaujalo a ohromilo. A chtěla jsem se o ní dovědět víc. Bylo to skutečně inteligentní žena, i když nemocná, ale je to velmi inspirativní postava. Takže to byl hlavní předmět a nyní bylo třeba najít médium. Já 20 let jsem autorka karikatur a kreslených děl a tady jsem si řekl, že tedy tady historické, že vem historický fakt, kdy si ostříhala vlasy a to jsem chtěla doplnit slovy, abych představila ten život lidem. Tohle je první stránka knihy, kde jsem začala. A skutečně to začíná pařížskou komunou. Pařížská komuna ovšem to jsou nějaké houfy lidí a stavby. Takže tady jsem začala. To jsou tedy fakta. Tady si, kde si tedy ostříhala ty vlasy. A to na to mohu položit také periferní postavy a reakce. Takže tady je Roza Luxemburgová, vychází se s fotografiem. Podívej se na to. Co to je? No, já na to moc nevidím. No podívej se, chtěla bych se podívat na její fotografii. Tohle ale jí přece vůbec není podobné. Ukaž mi to, pro boha, co si ta holka udělala z vlasy.
Samozřejmě to nejdůležitější na Róze Luxemburgové nejsou její vlasy. Je to komunistka, teoretička, germanistka, vydavatelka a také je vlastně výzkumnice, badatelka v oblasti revolucí. A tohle je nejvíce důležité. A já bych chtěla, aby nějakým způsobem, ona tedy prohlásila, že by chtěla lidi oslovit tak rychle a tak silně jako záblesk anebo hrom, aby prostě reagovali. Teď nám bohužel, prosím, vypadl zvuk. Bohužel vypadl nám z kabiny zvuk. Tlumočníci neslyší. Tlumočníci nadále neslyší, nemůžeme tlumočit, omlouváme se. Nemáme zvuk v kabině. Nemáme zvuk, pořád nemáme zvuk, prosím. A, tak už to začíná být. Když se podívejte, tady je Róza Luxemburgová jako dítě, vidíte, tady je znázorněna ten protiklad bohatství a bída 19. století. A už Róza si uvědomuje, že to není správné, tady je Róza ve škole, tady má vedle sebe dvě spolužačky privilegované. Ale když si to přečtete, co tam je napsáno, tak vidíme, že a vedle, na tom vedlejším obrázku tady vidíte, že už školní děti musí pracovat v přádelně. Takže je fajn tohle všechno ukázat najednou, na jednom obrázku, protože dnes vlastně jsme trošku chráněni před tou největší chudobou, protože tam často nechodíme, nebo nejsme tím denně konfrontováni. U ní tomu tak nebylo. A Luxemburgová napsala, chci, aby se svědomí společnosti zatížilo tím utrpením, které musí tito lidé prožívat. Jsou samozřejmě otázky, jestli to skutečně vyřezala do školní lavice. Ale tady jsou, je to vlastně ten základní fakt nespravedlivosti tehdejší společnosti. A to ji samozřejmě spojilo s Marxovou prací, obzvláště s Kapitálem. A já jsem se snažila vlastně celý Kapitál nějak zhustit do 6-stránkové konverzace. A samozřejmě to znamenalo obrovskou editační práci. Tady například je vlastně teorie hodnoty a práce. Když si koupíme hodinky, tak platíme za práci dělníků a za horníky, který museli vytěžit to zlato, potom ten hodinář, ale my tu práci vlastně nevidíme. My vidíme jenom ty hodinky, ale tu hodnotu to má. A tohle bylo něco, co mě velice ovlivnilo, když jsem byla mladá. Máme tady materiální vztahy mezi osobami a sociální vztahy mezi věcmi. A já jsem chtěla tohle právě oživit prostřednictvím Rózy Luxemburgové. My vlastně s předměty zacházíme jako s lidmi, toužíme po nich, pak si je zbožňujeme, očekáváme od nich, že nás učiní šťastnými. A s lidmi jednáme jako s předměty. Osoba už není. Osoba je to hodinář, nebo horník, nebo žebrák, anebo náš nadřízený. A já jsem se snažila tedy samozřejmě vybrat svoje vlastní slova, ale také slova Rózy Luxemburgové. A snažila jsem se najít úplně všechno, co jsem od ní v anglickém překladu našla. A hodně z toho je hodně zhuštěné a možná i trošku nudné. A pokud by to bylo nudné, tak se s tím nedá nic moc dělat. V tom 19. století byli lidé placeni za práci. Aby měli více peněz, museli pracovat opravdu hodně. Čili já jsem se snažila najít zase velmi stručnou zkratku, jak tohle oživit. Tohle je úvod do politické ekonomie, kterou Róza Luxemburgová sledovala. Neumíme si představit nic jednoduššího, než je život takzvaných primitivů. V jejich každodenním životě, kdy prostě to je vlastně začátek a konec ekonomického systému. A vlastně nikdo nemůže kolektivně rozhodovat úplně o všem. Protože všechno začíná vlastně tím, že musíme zarýt rýč do půdy. Tatáž vesnice, ale tady už ji vidíme v moderních
dobách už neexistuje taková ta bída, je to zorganizované, máme peněžní ekonomiku, veškeré interakce. A co to vlastně znamená? Každá osoba teď vlastně někde za nějakým způsobem zapojená. Je to komunita, která už ale nedokáže nic říct. Vlastně nikdo vás nenutí k práci, nikdo vás neotravuje nějakými otázkami, nějakými povinnostmi. Všechno je diktováno trhem. A samozřejmě otázka je, jestli máte to štěstí, abyste si to zařídili tak, abyste si mohli koupit jídlo na dnešní den. Pokud ne, můžete se třeba pověsit. Sociální práce už není, nebo sociální společenské bohatství už není distribuováno podle práce, podle zásluh, nebo tedy spíše nahodile. A každá osoba vlastně poletuje jako prach, jako zrnko prachu ve vzduchu. Zeptáte si možná, není to třeba jenom malá cena za to, že musíme, že tady máme individuální svobodu. Já bych řekla, že sice můžeme být svobodní, jsme tedy svobodní, můžeme dělat, co chceme, ale cena, kterou za to platíme, je také velmi tvrdá, protože nic není zajištěno do budoucna. Jsme redukováni na pracovní sílu a celý ten proces vlastně se točí kolem využívání, zneužívání této práce. Jakou možnost má dělník pracující, než prodávat svou práci? A v kapitalistickém světě vlastně mu neustále hrozí, že rozmnoží armádu nezaměstnaných. Kapitalisté se mohou považovat za svobodné, ale jakou svobodu měl, nebo jaká svoboda mu dovoluje, aby stále zvyšoval požadavky na pracovní sílu, aby se jeho bohatství zvětšovalo? Veškeré lidstvo vlastně vyrůstá pod jehem slepého sociálního kapitálu, který se ustavil. A to uspokojování společenských potřeb bylo naprosto zkresleno. Dnes už se neprodukuje pro potřeby lidí, ale pro vydělávání zisku pro tenkou vrstvu lidí. Takže tady máme nějaké názory. Já se přiznám, že pořád jsem ještě celý ten koncept socialismu nepochopila, takže myslím, že bych se asi měla podívat na toho Karla Marxe a jeho knihu, jestli se mi to podaří nějakým způsobem přečíst. Ale ta celá grafická novela, tedy ten kartun, který je kolem toho vytvářen, to znamená o kapitalismu, o chudobě a tak dále, je to dost těžké, zkrátka. Nedokážu se s tím zcela stotožnit, nerozumím tomu tak docela. Naštěstí, ten můj román, kreslený román, není tak zcela jenom o tom. Já jsem se docela bavila, když jsem takto vykládala příběh Rozy Luxemburgové. Ono se to dá nějakým způsobem romantizovat, je to určitý mýtus, který už existuje a ten můžeme dále rozvíjet. Ale jde o tohle a Roze Luxemburgové, o tohle šlo a proto ji musíme lépe rozumět. Já jsem si vlastně tady vymyslela takovou konverzaci, rozhovor a snažím se tady vysvětlit prostřednictvím tohoto rozhovoru některé základní pojmy týkající se národního socialismu, mezinárodní práce a tak dále. Takže pracovat pro mezinárodní dělnickou třídu, tohle je kapitalistická anexace, nebo anexe. Proč musíme se otrocky držet Marxova diktátu? Musíme všechno zpochybňovat. Rosa Luxemburgová společně s jejími přáteli si řekli, že se musí pokusit dobít svět ve jménu proletářů. Ale je důležité se té myšlence odat, vědět o tom hodně a pracovat o tom co nejvíc. A tohle byl tedy ten krásný židovský chlapec a samozřejmě oni se navzájem potřebují, ale tím může skončit také, mohou skončit ty líbánky, ale u nich to takhle nebylo.
ten chlapec není emočně dostupný, tak ta dívka byla až příliš horlivá a možná ho prostě až trochu nudila. Zkrátka ti dva nebyli kompatibilní. A tak nakonec to byla situace, kdy prostě žili odděleně, ale za to si psali dopisy a ty jsou velice užitečné, protože nám hodně umožní poznat o práci Rozy Luxemburgové. A tady je dopis, kde Luxemburgová o tom vztahu uvažuje s odstupem a tohle jsou její slova. Nechala jsem si to projít hlavou otázku našeho vztahu a myslím si, že si musíš, že si mě musíš trochu víc podrobit, já tě budu terorizovat. Tohle roztrhám a nacpu to do tebe, protože tohle se musíš naučit. Buď hodný, buď rozumný, a řekni mi, Rozo, miluju tě, pro Boha, mám právo tohle dělat, protože jsem 10x lepší než ty. Já opravdu miluju Rozu Luxemburgovou. Tohle není, ale tohle ale není typický rozhovor mezi milenci 19. století. Tady je ruská revoluce v roce 1905, oba se velmi nechali zatáhnout, vidíte, že se dostali do spáru policie. A tady je Leo Jugišis, který byl odsouzen na nucené práce na Sibiři. Mělo by mi to vadit, ale ono to je skoro jako osvobození, nezlob se. Opravdu je ti to líto? Ne, není mi to líto. Takže Luxemburgová potom se seznámí s někým, kdo je o 14 let mladší a to se ten se stává jim nejlepším přítelem. Tohle se mi opravdu líbilo, když jsem to malovala. A to mě vede k dalším úvahám, že tohle se asi teda ve školách moc promítat nebude moc. Je důležité ovšem, abychom dokázali i dětem zobrazit, dětem zprostředkovat zobrazení sexu, aniž by to bylo frivolní nebo pornografické, aby to prostě bylo jasné a srozumitelné. Takže Rosa Luxemburgová já jsem potom trochu jako zmírnila to zaujetí pro ten její romantický citový život a spíše jsem se zaměřila na to, co dělala, protože ona v téhle době vlastně se intenzivně stýká se svým právníkem, to je budoucí vůdce německé komunistické strany a také se svým přítelem. Ono mezi něma patrně možná k něčemu docházelo. Ale teď nás to vede k tématu první světové války. První světová válka a postoj Rozy Luxemburgové k ní. V roce 1930 pracovala o akumulaci kapitálu. A získala ekonomicko-matematický důkaz, že kapitalismus se musí neustále rozšiřovat a expandovat, aby se nezhroutil. A bylo to vlastně 50 let předtím, než se poprvé ozvalo slovo globalismus. A ona to okamžitě spojuje s vojensko-průmyslovým komplexem a to ještě zase v době, než se vůbec tenhle pojem začal hrazit. Takže tady píšu, že síla je jediné řešení kapitalismu, které umožňuje, aby kapitalismus neustále rostl. A další slovo, kapitalismus je připraven zažehnout celý svět. A zase dnes to zní velmi relevantně. Takže bylo velmi zřejmé pro tehdejší lidi, že na horizontu se rýsuje válka. Vůdce německé socialistické strany v roce 1910 pronesl projev, kde prohlásil 16 až 18 milionů lidí, výkvět národa, se musí stát tím nejlepším nástrojem vraždy, kterou budeme provádět.
kterou tedy, která hrozí, že se odehraje. Lucemburgová o tomhle samozřejmě nesmírně intenzivně přemýšlela. A myslím si, že nikdo nedokázal stejným způsobem popsat válku nebo hrozbu války jako ona ve svém juniově, ve své juniově brožurce. Tady máme citát z hromadného vraždění se stalo unavující jednotvárné každodenní zaměstnání, aniž přináší přešení vpřed či zpět. Měšťácké státnické umění je v úzkých, chytilo se do vlastní pasti, vyvolaní duchové se již nedají spoutat. Zhanobena, bezecná, zbrocená krví, potřísněná špínou, tak tu stojí buržoazní společnost, taková je. S koncem války došlo ke krásné fúzi témat a to bylo velice důležité pro Rózu Luxemburgovou, protože první světová válka skončila německou revolucí, spontánním povstáním německého proletariátu a Luxemburgová byla tehdy horlivou studentkou, která se ponořila do studia tohoto fenoménu a pracovala s tématem generální masové stávky. V říjnu a listopadu 1919 skutečně k tomuhle došlo. A tehdy se stalo mnohem snažším pro mě, aby k tomu nakreslila obrázky, protože současná technologie umožňuje, abychom z toho udělali takové momentky, tak, jak se to odehrávalo. A já jich tady pár mám, takže se můžete podívat, jak jsem vlastně ten svůj příběh opřela o dokumentární svědectví. Tady máme například generála Hindenburga a generála Ludendorffa a vlastně jsem použila tyto fotografie. Pokud se na to podíváte, vidíte, zatím jsou vlastně nějaké letáky a jsou tam také jelení parohy. A já jsem toho využila a vlastně se mi zesměšnila. Takže revoluce začíná povstáním na německých válečných lodích, vzbouřením tedy. A tohle tedy zase bylo neuvěřitelné z hlediska kresby. V říjnu 19 se válečné námořnictvo vzdálilo ze všech přístavů a rozpoutala se bitva. To se zase už dalo trochu snadněji nakreslit, protože se mohla udělat obrázky, jak se tedy jedná na těch lodích, pak také obrázek ze hřbitova. A tady je, jakmile se zmocníte lodi a ovládnete ji, tak musíte vztyčit vlajku, červenou vlajku, rudou vlajku. A jakmile budou mít všechny lodě opatřeny touto rudou vlajkou, může začít bitva. Jenomže takže vidíte, tady jsem nakreslila uniformy zase podle dobových fotografií. Admiralita svůj bojový plán nakonec zrušila. A celé povstání trvalo vlastně 40... Takhle bylo zajato 49 lidí, kteří byli popraveni a ti nakonec byli, a to vlastně spustilo to obecné, všeobecné povstání. Tohle jsou námořníci, kteří spustili palbu, to je na začátku povstání, od tohoto bodu už v podstatě žádný voják, kterému by bylo nakázáno, aby tedy se zařadil zpět a nebouřil se, už by neposlechl. Čili tady už máme vlastně ty námořníky,
námořní pěchotu a masy tedy vyšly do ulic. Já nerada kreslím davy a budovy také ne, takže jsem to zase pojala takhle schematicky. A tady vláda už nebyla schopna nic zvrátit nebo ovládat. Philip Scheidemann, tady ho vidíte, prohlašuje Německo republikou. Postavil se na okenní rám a to už byl velmi... Tehdy byl prostě jiný postoj k bezpečnosti a při práci. Karl Liebknecht tehdy byl také v čele kampaně proti světové válce a také se účastnil prohlášení Svobodné socialistické republiky Německa. Tohle se mně líbí, když se vlastně vytváří dokumentární grafika nebo kresba. Detaily nejsou tak zapotřebí, ale určitě tam být musí, protože a tady vidíte Rozu Luxemburkovou, která je propouštěna z vězení. Freedom, tedy svoboda, se teprve rodí. O tom, co se odehrálo potom, příliš nemluvím, ale ono se to dá vlastně vyčíst z historie 20. století. Světovou revoluci se jim nepodařilo, proti kapitalismu se jim nepodařilo zažehnout, ale nakonec tady přečtu několik dopisů, které Rosa Luxemburgová napsala v roce 17. V té době byla v podstatě neustále vězněná, respektive propouštěná a vězněná. A pro ní to bylo samozřejmě velmi depresivní. A měla nicméně kolem sebe okruh přátel, kteří jí pomáhali. Ovšem mnozí z těch přátel se ocitli v zákopech a ona skutečně psala dopisy, které zrovna veselé nejsou. Neumíte si představit, jak dnes je modrá obloha. Zpravidla, ještě než zamknou celý před večerem, mám půl hodiny na to, abych vyšla na dvorek a zalila tam svůj záhonek. Jenom něco málo přes půl hodiny. A tahle hodina před západem slunce má velké kouzlo. Slunce je ještě horké. A nastaví mu tvář jako malé dítě. A mám pocit, že s tím, jak přichází chladivý večer, někdo ke mně šeptá a uklidňuje mě. A obloha, která jakoby se chvěla, na ní se objevují dva oblačné útvary a bledá luna, která vysvítá. A jsou to vlaštovky, které se svými ostrými křídly a rozeklaným ocáskem prořezávají večerní oblohu. Stála jsem tam a nesmírně jsem toužila potom, abych se do té chvějivé modři mohla sama ponořit, abych se v ní mohla koupat, abych mohla cákat kolem sebe, abych se v této modři dokázala zcela rozplynout a zmizet. Jenom jediná věc mě trápí. Proč si můžu takovou krásu mohu užívat jenom sama a přitom bych to chtěla vykřičet do celého světa. Všichni otevřete oči a dívejte se na to. Zvedněte hlavu a bez ohledu na to, jak mizerně vám je, dívejte se nahoru a dívejte se na ten tichý oceán modří z oblaky. Uvědomte si, jak vzduch je těžký vášnivým dechem pozdně letních květin. Tento den je darem pro vás a pro všechny. Čeká na vás, tak jej obejměte a polipte. Děkuji.
discussion. So we will see if there are some interesting questions from our audience. So yeah, that's it. Okay. Tak komiks se mi jistě líbil a myslím si, že vyjádřil ve velké většině případů podstatu činnosti i díla Rozy Luxemburkové. Přece jenom si myslím, že se tam neobjevily, pokud se týká jejího díla a její politické činnosti, asi tři důležité věci. Rosa Luxemburgová také, možná to není přesné, možná mi to uniklo, ale napsala taky práci o sociální reformě a revoluci a ta byla také důležitá, ale možná mnohem důležitější je, a to tam snad nezaznělo, že Rosa Luxemburgová byla před válkou už významná činitelka druhé internacionály, která slibovala, že se pokusí zabránit válce. A tam byl prostě velký šok pro Rosu Luxemburgové, že téměř všechny strany selhaly v této věci. A to je, myslím si, velice důležitý faktor, který stojí za to zmínit. No a poslední věc, to je teda její stále diskutovaná práce o ruské revoluci, tedy po říjnu 1917 a vlastně jakási spolupráce a současně kritika a polemika s Leninem. Já jsem přemýšlel, jaký komiks by byl ještě dobrý napsat. Teďka se odchyluju trošku od, nebo udělat. Teď se odchyluju od trošinku dokonce od Rozy, nebo uvažoval jsem, že by bylo velmi užitečné udělat třeba komiks o celé teda té německé revoluci nebo o těchto událostech, to znamená zhruba od toho roku 18 do roku 1923. Bylo a poslední věc, která je ovšem velmi obtížná, by bylo udělat tedy komiks o druhém životě Rozy Luxemburgové. To znamená, jak bylo její dílo přijímáno, já to řeknu jenom asi dvěma, po smrti. To je vlastně ten pól z jedné strany, jak vlastně tato vražda, tedy nejenom Luxemburgové a Liebknechta, nakonec i toho Jogi Hesse, zůstala nepotrestána na jedné straně a na druhé straně, jak přistoupil tedy potom v časopise Proletářská revoluce k dějství Rozy Luxemburgové Stalin a to je velice, velice důležité střednutí. Takže to je vše. Dobře. No, je toho hodně. Slyšela jste dobře ty připomínky nebo dotazy? Dobře, výborně. Tak ano, já tedy bych začal. Reforma a revoluce. Bohužel vynechává zvuk. Vynechává zvuk. Mohu tedy... Vynechává zvuk, není to možné tlumočit. A nakonec jsem napsala něco, co mělo 80 stránek. Opět vynechává zvuk. Nelze tlumočit. Z tohoto zvuku nelze tlumočit. Moje práce oproti romanopisci znamená komprimovat. I emoce i angažovanost ve čtení opět vynechal zvuk. Že lidé nadále čtou další věci. Bohužel vynechává zvuk. Tlumočník nemá dobrý zvuk. Vynechává to pořád. Nelze tlumočit.
A omlouváme se, máme nějaké technické potíže s... Ruská revoluce. Bohužel vynechává zvuk, nelze tlumočit. Teď to už vynechalo úplně. Tohle nejde. Jestli můžete chvilku počkat, my se budeme snažit to nějak opravit. Takhle tohle nejde tlumočit, vynechává to. Já bohužel neslyším ani tlumočení. Dobře, já se pokusím vás zavolat znovu, jestli nebudeme mít lepší spojení. Tak ještě jednou nazdar, slyšíte mě? Slyšíte mě dobře? Ano, slyším. Takže zkuste pomalu mluvit. Já teda tady nedostávám žádný zvuk. Slyšíte vy mě, jak na vás mluvím? V angličtině vás slyším a ano, funguje teď funguje i tlumočení. Tak to můžete zkusit konečně s tou odpovědí na otázku. Dobře, já budu tedy pokračovat. Já tedy jsem moc nečetla o ruské revoluci. Existuje celý ten příběh Luxemburgové, opět vynechává zvuk, tohle nejde. Takhle se nedá tlumočit. Cestovala do carského Ruska. V Rusku nebylo možné být politickým aktivistou, protože to bylo protizákonné. Zase vynechává zvuk. Ona byla žena a já jsem se snažila tady více se zaměřit na tu německou část jejího příběhu. Opět to vynechává. Nejde. Myslím, že by to bylo zajímavé. Ale já jsem se chtěla zaměřit a soustředit se na Luxemburgovou. Opět vynechává zvuk. Byla jsem požádána, abych tam zařadila. Opět není jasné, co. A sledovala jsem také, co jiní lidé sepsali o Luxemburgové. Opět není slyšet. Snad to byl také námět pro útlak ze strany Stasi. Opět vynechává zvuk. Je to jako chodit po minovém poli různých kontrastujících námětů. Vynechává zvuk. Končí to tedy dnem, kdy zemřela. Dobře, pořád máme nějaké technické potíže. Neslyšíme vás dobře.
zřejmě nějak nefunguje tlumočnické zařízení, nebo nevím, jestli je nějaký další dotaz, eventuálně anglicky, můžeme komunikovat v angličtině. Okay, so I think that we... Tak já myslím, že asi vám poděkujeme. Děkujeme za velmi zajímavou prezentaci a myslím, že každý tady na naší konferenci se bude těšit na českou verzi vašeho komiksu, která by měla brzy vyjít. Děkujeme ještě jednou mnohokrát.